jsem ho předběh. A s časem jsem taky spokojený. Jsme si říkali, že to bude 5.50, tak to bude dobrý a to bylo. Určitě finish. Vždycky je finish nejhorší. Pro mě teda určitě, no. A mi řekl pravdu moc ne. Byl poprvé na tom nejlíp a tak nějak jsem to čekal. Byl to první start, co vám teda ukázal? Ukázal mi to, že to je na dobré cestě. Jsem měl takovou výrozu nedávno, takže je to směrem k lidu dobrý. A co ještě musíte hlavně zlepšit? Hlavně speciální vytrvalost, no. Jako jsem se na to dobře a teď hlavně potřebuji naběhat.